Vítáme diváky Kafemlenku a dneska máme speciální díl natáčený přímo ve studiu Warhorse. A já jsem Honza Novotný, jsem GForest. Ahoj, já jsem Petr Feršman z Abraflexibí. A dnešním hostem je Michal Hapala, přímo ze studia Warhorse. Čau. Michale, jestli bys mohl říct něco málo o sobě, co děláš ve Warhorse a vůbec, co tady děláte za tu skvělou věcičku. Jasně. Paří. Jak se to vezme? No, to si vždycky všichni jako myslí, že jsou takový ty obrázky, že teda co dělají ty herní programátoři, hrají od rána do večera, tak to není úplně pravda. Není to úplně práce jakákoliv jiná. Ale teda dělám programátora, vystudoval jsem počítačovou grafiku na ČVUT FEL, přímo teda počítačovou grafiku, ne počítačové hry. Ty se tam začínají dělat aktivně až teď jako obor. A to byla taková malá reklama. A jsem tady svým způsobem jeden z těch služebně nejstarších lidí. S Warhorse jsem začal spolupracovat v únoru 2012, což už je teda nějaký pátek v tu chvíli. Ten projekt jel asi 4 nebo 5 měsíců. A bylo to vlastně těsně po tom, co se reálně začalo dělat s nějakým enginem, konkrétně teda CryEngineem. A Warhorse je teda v podstatě firma jednoho projektu, celou dobu byla. Děláme jednu hru, Kingdom Come Deliverance, což je teda středověký RPGčko. S českým středověkem. Českým středověkem, to všichni hrozně zmiňujou. Ale na druhou stranu nejsme tady teda jenom Češi, samozřejmě je tady, máme tady jednu Američanku, která předtím dělala v Bethesdě, je tady spousta vlastně dalších cizinců, samozřejmě Slováci, Poláci. To nejsou cizinci. I to je pravda. Takže a tam moje jako, asi lidi se vždycky ptají, co vlastně dělám konkrétně. Dost často, když tady prochází naši lidi z PR oddělení s backerama, tak říkají, no to je ten, co dělá jako toho koně. No. A to je pravda. No kamaráda, to je taky, jako nejvíc, se za něj převlíká. No tak to já se za něj nepřevlíkám, ale jako je to, řekněme, nějaká část toho, co dělám, ale ve skutečnosti díky tomu, že když jsme začínali, tak jsme tady vlastně byli 3 nebo 4 programátoři, tak jsme si to tak nějak jako rozdělili, ty jednotlivé části. Mám třeba pod sebou hlavně prostě třeba animace nebo nějaký animační subsystémy. Věci kolem postav nebo entity, jako tomu říkáme entity systém, takže prostě věci kolem entity jako takových. A k tomu teda jsem přibral konkrétně toho koně. Takže to je to, co je potom jako většinou vidět, ale spousta té práce vlastně, který uděláme, ať už jakýkoliv programátor v podstatě, tak je na nějakém jako tom základu, na tom, na čem vlastně potom běží spousta další technologie. Michale, teď mě by zajímalo, my jsme dělali vždycky jako business software, my jsme taky programátoři, ale z takového toho ne tak zábavného ranku bych řekl. Enterprise. A teď mě by zajímalo, jako jak se liší vývoj softwaru, jako je hra od toho našeho běžného. Jak třeba máte rozdělený týmy, co za software používáte, jestli máte nějakou třeba vývojovou metodiku, tak jasně. Možná postupně. Jak, vlastně co máte tady za týmy, který tu hru vyvíjejí? Je tady... V podstatě jsou tady programátoři, to je jasný. Jsou tady skriptéři, což jsou lidi, kteří jsou někde mezi designem a programátorama, to znamená, berou nějakou technologii, kterou my vyvineme a v podstatě ji programují, akorát ne na tak nízký úrovni, ale v podstatě už vytvářejí obsah do té hry daleko víc než třeba my. A pak je tady potom většina lidí, pak jsou tady teda samozřejmě designéři, ty to celý úkolují nebo vytvářejí tu myšlenku a co bychom teda měli dělat. A pak je spousta oddělení, které dělají v podstatě ten obsah. A to jsou grafici, to jsou konceptáři, kteří dělají vlastně 2D grafiku, podle kterých potom ty 3D grafici udělají modely nebo vymodelují krajinu, rozsázejí tam stromečky a tak dál. Jsou lidi, kteří jsou vlastně u grafiků, ale nedělají nutně grafiku, spíš rozmisťují ty objekty, to je taky poměrně důležitý. A potom jsou animátoři samozřejmě, který ale zase se dělají na lidi, kteří dělají animace tak nějak všeho.
A pak je tam část, která se vlastně řeší hlavně animace postav. To je taková jako specifická věc, tím se i říká charakteráři. A ty potom samozřejmě hodně spolupracují s tím Motion Capture Studiem, který tady máme, do kterého se potom půjdete podívat. Takže asi. Takže asi jako programátor. Já tady samozřejmě teda taky PR oddělení tady naproti za kamerou. Ale to je trošku vytažený ven z toho celého systému. A jako programátor teda komunikuješ hlavně s tím, s kodérama, ty konzumují tvoji práci. Tobě zadávají práci nebo ten ty podklady jakoby designéři. Dalo by se to tak říct, že na tom programátorském stole se spousta těch věcí spojuje dohromady. Když se prostě řeší nějaká technologie, tak dost často je to programátor, který potom říká, tady to budeme dělat takhle, prostě my známe asi jako nejvíc ty omezení, nebo to, co je možný, nebo to, co není možný. Ideálním způsobem by ten workflow nebo prostě ten tok té práce fungoval, takže ten designér něco vymyslí, nějak si to třeba prototypuje, už to něco pošle dál a teď spíš taky jako skupince lidí. Jo, tam se nedá jako nutně říct, že to je vyloženě lineární postup prostě tím týmem, ale v podstatě na skoro všech technologiích minimálně jeden člověk z každého prostě těch týmů, jeden skriptér, jeden animátor, jeden grafik, nějakým způsobem spolupracují. Ne nutně, my tady, k tomu se potom asi dostaneme, potom k tomu systému plánování, my tady vlastně nikdy jsme úplně nerozchodili ty takzvané feature týmy, což je taková ta populární věc, že jo, ve Valve například, že jo, který dělali Half-Life a jiný hry a operují s tým, tak tam svýho času líkla taková jako knížečka a tam bylo, že tam mají všechny stoly na kolečkách a když prostě na něčem dělají, tak prostě on vezme ten stůl a odjede s ním prostě na druhou stranu kanceláře a tam se teda dělá s těma lidma a pak zase odjede na tom stole někam jinam. To tady ne úplně děláme. I když je nás už teď poměrně hodně, vlastně na té hře dělá asi 100 lidí, což v tu chvíli, když jsme začínali, tak já jsem byl, myslím, člověk číslo 11 nebo 12 nebo něco takového, jo, v tu chvíli, kde se to rozrůstalo. Tak vlastně jsme pořád spíš menší tým než větší. Takže si úplně asi nemůžeme dovolit prostě vyhradit vyloženě jednoho grafika jenom na tohle, jednoho animátora jenom na tohle. Takže se v podstatě ta práce se přiděluje tak nějak jako dynamicky. Možná víc chaoticky, ale na druhou stranu potřebovali bychom asi násobně ještě větší tým, pokud bychom chtěli vyloženě vyhrazovat na každou feature. Já jsem ještě nikdy nebyl ve firmě, kdyby řekli, že mají dost lidí. Jo, no tak. To. Vždycky všichni říkají v našem omezeném týmu. A mají třeba 150 lidí a v našem omezeném týmu. Tak já si spíš dokážu představit potom prostě firmy opravdu typu Ubisoft nebo podobný vlastně giganty, kde už jsou to jako řádově stovky lidí. Ale ty říkají to sami. Tak možná, když už jsme to nakousli, nějaký způsob práce, nějakou metodiku tady používáte, nebo vám funguje něco vlastního? My jsme úplně vlastně od začátku měli takový ten standardní, teď teda mluvím hlavně za programátory, tak jsme měli takový jako standardní vlastně ten stand-up, prostě kdy jsme se každý den ráno potkali, řekli jsme si, co jsme dělali včera, co budeme dělat dneska, jestli nás něco blokuje. Díky tomu, že nás bylo strašně málo, tak to byl spíš, v podstatě to byl startup, by se dalo říct. A tam vlastně taky nikdo moc neřeší nějaký formální zadávání a opravdu to byla úplně ta čistá jako preprodukce, kdy se ty věci zkoušejí, spousta z toho se třeba zahodí, nefunguje, předělá se na novo. Byl tam ten cíl, že chceme udělat nějakou demo verzi, my jsme tomu říkali, nebo říkali jsme tomu vlastně Vertical Slice, což je, řekněme, průřez technologiema v té hře. A mělo by tam být z každého trošku. Takže samozřejmě to směřovalo někam k tomu vertical sliceu. To bylo to, co jsme pak vlastně ukazovali vydavatelům a snažili jsme se pro to někoho získat. Ale ten vývoj vlastně probíhal částečně chaoticky. Ale samozřejmě, čím víc jsme nabírali lidí, tím se to muselo začít aspoň nějakým způsobem formalizovat. A asi před možná dvěma lety, teď si nejsem úplně jistý. Prošli jsme vlastně tak jako třema fázema a došli jsme k něčemu, co je v podstatě Scrum, ale jak si člověk přečte v každý prostě Scrumový knížce, každý ten tým si to většinou hodně upraví podle sebe. Takže nám některé věci fungovaly, některé věci nefungovaly. Spousta věcí, které nefungují, tak jsou hlavně díky tomu, že právě ty naše týmy jsou poměrně větší, než třeba většinou se v těch Scrumových týmech dělá, že jo, tam se říká, nevím, 6-7 lidí. Nás může být klidně třeba 15 v tom programátorském týmu, takže to funguje trošku jinak. Ale v těch třech fázích vlastně měli jsme tady externí poradce, dalo by se říct, který nám to vlastně přišli zavádět. Ten první byl vlastně člověk z Ameriky. Tento jel, řekněme, hodně
formalizovaně nebo takovým tím jako nadšeneckým způsobem, který je teda typický pro Američany. No. A to ne nutně teda všechny chytlo, už v tu chvíli se prostě ukázalo, že třeba hlavně pro lidi, kteří vyrábějí ten content, kteří vyrábějí ten obsah, tak to třeba není úplně jako nejvhodnější to vlastně všechno rozdělovat na takhle vlastně malý součástky, ale v tu chvíli se vlastně zavedly nějaký sprint planningový meetingy. My už jsme předtím měli, řekněme, dvoutýdenní iterace, tak jako neoficiálně, dělali si nějaký interní prezentace bez toho, že bychom tomu říkali Scrum, takže se tomu tak nějak jako začalo říkat, že budeme dělat tady nějaký prezentace a budou se zavádět vlastně ten projekt, to, co se předtím jsme používali Hansoft jako plánovací software. A v tu chvíli se vlastně ty věci vzaly, řeklo se dobrý, tak z tohohle budou teda ty user stories nebo jakkoliv se tomu bude říkat. A to byla jako fáze jedna. Fáze dva byla, že se potom nabral ještě člověk, který tady vlastně se bralo, že bude i řekněme, trénovat lidi z těch jednotlivých týmů, aby dělali ty Scrum Mastery. V tu chvíli jsem se k tomu jako nějakým způsobem připojil já, takže já jsem takový jako neoficiální Scrum Master toho programátorského týmu. Minimálně se o to nejvíc zajímám a trávím na tom nějaký čas, aby to fungovalo. A pak jsme se dostali do třetí fáze, ve které jsme teda teď, a to je, že si to vlastně nějakým způsobem řešíme sami. Vzali jsme ty zkušenosti, které jsme měli od těch dvou lidí, kteří nám tady vlastně externě, potom částečně interně radili. A k tomu jsme si přidali nějakou svoji mechaniku, nebo spíš už je to opravdu o tom, že člověk obchází ty lidi, zjišťuje, jak pracujou, protože celý ten systém má fungovat tak, aby je to bavilo. Oni viděli nějaký výstup, že se něco dodělalo, něco je hotový a zároveň to dávalo smysl pro ty lidi zvenčí, že to svým způsobem něco přidalo k té hře. Jo, což jsou vlastně dvě věci, které se v tom plánování musí nějakým způsobem zapasovat do sebe. A nedělá součást plánování jsou odhady? To by mě docela zajímalo, jestli se to dá odhadovat, nebo kolik té práce je takový, jakože člověk ví, co dělá, jak dlouho to asi zabere a takový práce, který jako je to průzkum bojem a fakt nevím, jestli mě to zabere jako dva dny nebo týden, že pak jako těžko slibovat Jasně. něco ve sprintu, že jo? Nebo rok. Rozhodně to jako není tak, že bychom si řekli, že tyhle věci jsou naprosto některé věci jsou nezbytné na dodělání, ale není to výhledově do konce sprintu, je to třeba výhledově prostě do dvou měsíců. Takže se počítá s tím, že některé věci se budou natahovat. Já jsem teď začal víc tlačit na to, aby se opravdu ty user stories opravdu byly dodělatelné, aspoň v tom sprintu. Ne nutně se řekne, že tohle je prostě ten goal a tohle se to musíme přesně dosáhnout. Na druhou stranu se daleko víc snažíme to opravdu lámat na ty menší součásti. A ty odhady, to je samozřejmě jako strašně složitá věc a přijde mi, že i řekněme na nějakém webovém projektu nebo na něčem, co je řekněme víc predikovatelný, aspoň podle mojí zkušenosti, když jsem se díval vlastně, jak vypadají user story u jiných projektů, což typicky prostě třeba ty weby, tak vlastně ta úroveň té složitosti je výrazně níž. Jo? My vlastně se na to díváme díky tomu, že děláme vlastně technologie, tak já nevím, řekněme, že prostě moje user story je upravit vyhýbání koně. Jo? Zatímco user story na webovém projektu je prostě udělám scrollbar prostě, nebo něco takový, aby fungoval líp, což je prostě úplně někde. A díky tomu i ten odhad je daleko, řekněme, nepřesnější. Jo? Já znám jednu definici odhadu, že to je termín, to je první termín, kdy pravděpodobnost dodělání té funkce už není 0%. Ale tam jako u nás minimálně je nutný vidět rozdíl mezi tím, řekněme, vysokoúrovněvým plánem, který třeba my jsme za začátku brali jako ty user stories a to byla, se ukázalo poměrně velká chyba, protože ty velikosti se strašně lišily. Jo, to byly spíš nápady, které opravdu některý mohli zabrat rok a některý mohli zabrat měsíc. Hlavně za začátku i ty obecní jsou takový, jako, že to ještě jde dělat jako user story, ale jak člověk jde víc do detailu, doplňuje tu funkci, tak ta složitost roste. No. My jsme naopak spíš skončili potom u toho, že jsme dodělali ty, které se dali udělat rychleji, a pak jsme najednou měli user story, který jsme prostě měli u nás na zdi měsíc, dva, tři a pořád se na tom něco dalšího a dalšího dělalo. A vlastně se netlačilo tolik na to z toho odsekávat aspoň ty dodělatelné kusy, které by si dali nějakým způsobem otestovat. Jo. Ale u těch odhadů jsme si prošli prostě různýma
takovou to jako komplexitou prostě ve Fibonacciho posloupnosti a seřadit to prostě podle toho, jak je to vůči sobě. Na druhou stranu z vnějšku po nás někdo chce, aby jsme řekli, no dobrý, tak komplexita to je taky hezký číslo, ale kdy to teda bude, že jo? To jako tady, jestli je to 18 nebo 22, nebo prostě respektive prostě 13 nebo 8 nebo 5, tak to mě v zásadě nezajímá. Tak mi řekněte, prostě bude to zítra nebo příští měsíc, jo? Tak si tady kreslete si, co chcete. To je slíbení termínu a už je to. Do toho stopím s otázkou, kdy to teda bude? To je přesně ta otázka, na kterém jsme se dohodli, že se nebudete ptát. Vy nevíte, kdy to bude? Tak to byla taková vtipná hluška. Když přejdem k nástrojům, co používáte? IDčka třeba na vývoj břevy, asi tam je hlavní jazyk je C, ne? C++. Je to C++, takže v podstatě všichni programátoři pracují s Visual Studiem, vyvíjíme na Windowsech, takže tam v podstatě nic asi jako lepšího není. Skoro tady někoho s, myslím, C-Lion, co to jmenuje, od JetBrains, teď to nový IDE? Ne, a to už jenom i kvůli tomu, že ve skutečnosti s tím jako nikdo nemá moc zkušenosti, všichni v podstatě s Visual Studiem děláme roky. Jasně. A i přes všechny ty nevýhody, které to má, tak ho docela slušně známe. Mm-hmm. I přesto, že si k tomu stejně všichni nakonec musí doinstalovat například ten Visual Assist, který teda ten vývoj udělá jako snesitelnější, aspoň co se týče různých funkcionalit, takových těch dodatkových a zkratek a tak dále. A byly tady pokusy, nebo takhle, jsou tady lidi, kteří přišli vlastně z Linuxového prostředí, nebo mají třeba provozují doma Linux, a ty dost často prostě fungují tak, že mají někde vedle prostě Sublime nebo nějaký pro ně přátelnější editor. V tom to editují, ale pak to stejně vlastně skompilují v tom Visual Studio. Kdyby člověk hodně chtěl, tak to Visual Studio samozřejmě jde používat i z příkazový řádky. Takže je možný si prostě udělat, jo, člověk si na Windows nainstaluje Cygwin a vlastně si může udělat ten svůj Linuxový setup, aspoň částečně pod Windowsem. Já možná ještě k tomuhle směru si přihřeju polivčičku, jakým způsobem vy děláte potom, že vyvíjíte na Windowsech, dáváte to na různé platformy, na Linuxu to taky provozujete, jako tu aplikaci vaší? Na Linuxu aktuálně prostě je to, neřekl bych odložený, ale teď jo. To prostě není priorita. A spíš mě zajímalo, jakým způsobem řešíte. To znamená, že teď priorita jsou konzole, to je prostě úplně to naprosto jako nezbytné, co teď musíme rozhodnout, máme to nějakým způsobem rozchozený a tam se to vlastně jako ladí. Na druhou stranu u toho Linuxu díky tomu, že na PS4 se kompiluje Clangem a na Linuxu se, jo, je to svým způsobem, je to vlastně ten samý kompilátor, takže tam už jako není té práce tolik, ten základní problém jsou hlavně cesty, který prostě Windows jsou case sensitive, že jo, a Linux není, takže, teda naopak, Windows nejsou case sensitive. Co třeba používáte na nástroj jako na cross-kompilování? Takovéhle věci, nebo tohle, díky tomu, že prostě používáme Xboxový a PS4 SDK, tak to je něco, co to v podstatě řeší. Jo, takže na Windows se to kompiluje. Člověk udělá prostě klikety-klik a skompiluje to na Windowsech, pod tím zaintegruje se to do Visual Studia, skompiluje si nějakou binárku a tu pak už tím daným toolem, který ať už je prostě pro Xbox One nebo pro PS4, tak to nahraje vlastně na Xbox a tam se to pustí. Jak to potom, jakoby ten vývojový cyklus od toho, jako kdy mám zdrojový kód v IDčku, dostane se potom třeba k testům? Je tam nějaký automaty jako CI na continuous integration, nějaký buildy, takže jako třeba tester pak přijde každý ráno, má čerstvý build a jede na tom. Jasně, nebo... ano, přesně. A testeři paří teda celý den? Přesně takhle to je a testeři paří celý den, ale možná, že by tu práci úplně všichni jako nechtěli úplně dělat, jo. Ono faktem je, že když člověk prostě ten kus té hry hraje pořád do kolečka, kromě toho ještě to není samozřejmě v tom hotovém prostředí, jo. Většina toho jsou prostě nějaký debugový věci a oni vlastně musí dost často odhadovat, co se tam děje. Takže on třeba dostane user story, že ty se řešil vyhybání koně a on prostě půl dne naráží do stromy, něco takový, přeskakuje. Něco takovýho. Což jako je teda dost jako tvrdý job, no. Tak. No. Ale jinak jako co se týče toho continuous integration, tak nám tady vlastně běží několik build serverů, na který máme prostě agenty, kteří si tak jako různě berou ty tasky, které si lidi vytvoří, používáme na to TeamCity a máme vlastně x různých konfigurací prostě, přičemž na source control používáme Perforce, takže tohle je vlastně propojený a já můžu tomu TeamCity prostě říct, udělej mi build z téhle větve, respektive z tohohle streamu, řekněme klidně i v tomhle daném
change listu nebo prostě v této úrovni a on by ten build vlastně dá dohromady, skopíruje k tomu data, protože tam je nějaká, řekněme, netriviální postup, jak vyrobit ty data, který potom ten CryEngine schroustá a vyplivne to build, který uloží někde na serveru a ty skriptéři vlastně si ho potom, nebo kdokoliv, kdo s ním pracuje, tak si ho může vzít. Jo. Takže my si držíme několik vlastně těch buildů dozadu, prostě řekněme 14 dní, 3 týdny. Čas od času jako delší dobu. Přičemž potom s tím testováním to funguje tak, že úplně ta jedna z těch jako věcí, co máme, tak je nějaké automatické reportování bugů. To znamená, že pokud to někomu z těch lidí, co to používají a nemají to v debugové verzi, spadne, tak je tam někde batka, která prostě k tomu přibalí vlastně dump paměti, přibalí k tomu nějaký logy, které u toho jsou, a všechno to nahraje někam na server a už je někde zautomatizovaný, že to snaží se vlastně z toho, kde to spadlo, tak se to pak podívá do zdrojáku, respektive do Perforce, a snaží se to vykoukat, kdo by za to tak jako mohl a přiřadí mu to. Takže prostě já tam mám teď třeba 50 nějakých crashů. Ale před pár měsíci jsme předělali to, že se to snaží agregovat to číslo, kolikrát ten crash se stal, a dávat ho na začátek. Takže to člověk musí seřadit podle toho počtu, a když se to stane jednou, no tak to se na mě nikdo nemůže zlobit. To je teda vaše udělátko, nebo na to používáte něco? Jsou to nějaké jako ty mezikroky, jsme si tady dodělali sami, ale to prostě každý hold musí udělat, protože každý má tu pipeline trošku jinou. Ale jinak vlastně všechny ty tooly, TeamCity, na bugy vlastně používáme U-Track, takže tam jo, to je vlastně to vlastně od jedněch, to jsou oba dva, jsou to JetBrains. Takže tam ta komunikace byla asi relativně jednoduchá. A u toho Perforce to zase funguje, takže pokud člověk nějakým způsobem sformátuje vlastně popis toho commitu, který já tam dávám, tak on je schopný třeba v U-Tracku vlastně automaticky zabilitovat nějaký bug a říct, že on bude opravený v dalším buildu a zapíše si, který build to je. Mm-hmm. Takže ten člověk potom vlastně vidí, ve kterém buildu ten bug je opravený. Jo. Takže nějaká automatizace tady. A tenhle reporting chodí i od těch současných jako beta, ty, co mají nainstalovaný bety, nebo je to jenom pro Teď si nejsem jistý, jestli ten crash log tam někde je, ale rozhodně máme ven vystavený ne teda U-Track, ale myslím, že to je Redmine. Mm-hmm. A tam naopak se trackují vlastně reporty od backerů a od lidí, prostě, kteří to hrajou v té betě. Mm-hmm. A to ale teda pro nás, to my nevidíme v podstatě, a to pro nás filtruje právě testerské oddělení, který se na to ještě podívá, a pokud je to schopný zreprodukovat, tak nám vytvoří vlastně bug už po tom U-tracku, takže to je něco, co já v podstatě, k čemu já se v podstatě jako nedostanu. Jasný, tak možná jestli tohle už k tomu nemá žádný dotaz. To mi asi přijde. Zmínil jsi na začátku CryEngine, tak možná povídeme o něm, co to vůbec je. Jasně, CryEngine je herní engine, jak tak vychází podle názvu. Dělá ho jistá firma Crytek, kterou všichni znají podle hry, že jo, Crysis. A oni od nějaké chvíle už vlastně od té verze 1 začali ten engine licencovat, stejně prostě jako začal Epic licencovat Unreal Engine, což je v podstatě takový jejich, nebo v té době to byl jejich nejpřímější konkurent, takže přece jenom ta konkurence je o něco větší. Mm-hmm. Aspoň se týče těch 3Ačkových her, že jo, tak dneska je prostě Unity a možná by se našlo ještě něco dalšího, na čem by se dalo vyvíjet. Teď vzpomínám, nekoupil ten CryEngine Amazon a nedává ho nějak... Tam je to jako složitější. Oni od nich koupili nějakou verzi a vlastně si to vzali si to za svoje a vytvořili si na tom něco, čemu oni začali říkat Lumberyard. Mm-hmm. A vypadá to asi tak, že do toho pozadě připrogramovali pluginy na propojení s tím AWS, s tím Amazon Web Services. A to je vlastně ta jejich, to je to, co se snaží prodávat, na tom chtějí vydělávat peníze. A takže pokud na tom si člověk stáhne Lumberyard, což je teda CryEngine v nějaký verzi s jejich dodělávkama, pokud dělá člověk single player, tak je to zadarmo. Mm-hmm. A pokud dělá multiplayer, tak ale musí použít ty jejich servery. Musí použít to AWS. Takže oni pak monetizují se. Takže takhle se to vlastně trošku za to jako splitlo. Mně to bylo jako trošku líto, že vlastně to nevypadá, že asi budou do budoucna spolu spolupracovat, že ten Amazon si to prostě, oni jim dali nějaký peníze, oni jim dali zdrojáky a tím se asi jako rozešli. Což je škoda, protože prostě tím pádem máme dvě verze CryEngineu, který se vlastně rozjeli. A ta licence jako pro vás, když si to koupíte, nevím, jestli to je veřejná věc, což ty řekni, není. Přeskočím. A teď co vlastně s tím CryEngineem vy dostanete a co si tam musíte jako dodělat sami, protože zase jako pro mě je to takový jako black box, já vidím až hotovou celou hru. Já jsem na to ve skutečnosti před
třema lety, možná teď už vlastně skoro čtyřma, jsem měl přednášku na GDSku tady v Praze právě na to, že když teda si koupíte CryEngine, tak k čemu potřebujete programátory. A tam v podstatě spousta těch věcí, které jsem tam teda řekl, tak je pravda. Takže kdyby to někoho zajímalo, tak se ještě může zpětně na to podívat. To je, to někde na YouTube. Ale když to jako shrnu jenom zkráceně, tak my jsme dostali zdrojáky, protože jsme si koupili licenci se zdrojákama a s nějakým supportem. Dostali jsme, vlastně to bylo řádově, prostě řekněme k 2 milionům řádkům kódu. Mm-hmm. Napříč vlastně různýma systémama. Takže to, co vlastně my jsme dostali, bylo nějakým způsobem udělaná fyzika, zvuky, právě ty entity systémy, terén, animační systémy, v podstatě všechno, na co si člověk vzpomene. Samozřejmě ta nevýhoda, ale ta u toho Unreal Engineu je v podstatě taky, nebo u jakýhokoliv engineu, který vyšel z nějaký hry, nebyl psán genericky od začátku, že se to chce prodávat, je, že ta funkcionalita jde směrem k té hře. Jo. Podle oka člověk je schopný poznat hru, která dělá na Unrealu, nebo aspoň před pár lety to ještě minimálně pořád hodně dobře šlo, protože prostě to nasvícení, to, jak ta hratelnost vypadá, nebo to, co tam je možný, prostě je svým způsobem omezený tím engineem jako takovým, a pokud ty lidi do toho nechtějí investovat spoustu času, tak prostě to tak zůstane. Takže stejně jako Unreal Engine, že jo, vyšel minimálně ta trojka vyšla z Gears of War, takže je to taková koridorovka, prostě ne nějak extrémně prostě dynamicky osvětlená, a ty hry, které na to potom dělali, tak nějakým způsobem třeba vypadaly podobně. Ta CryEngine je zase omezený tím, že je to vlastně engine, který vyšel z FPS, ze střílečky. Mm-hmm. To znamená, že je tam spousta věcí, nějaký dynamický prostě sponování nepřátel a takhle. Na druhou stranu pro nás je třeba poměrně složitý do toho nacpat ty desítky nebo stovky postav, kterými potřebujeme, protože prostě ne nutně se s tím všude vlastně počítá. Takže to je něco, do čeho teď prostě třeba investujeme spoustu času, díky tomu, že už jsme spíš v té fázi, kdy to teda potřebujeme jako hodně zoptimalizovat, a částečně vlastně narážíme ještě na nějaký omezení. Takže tohle je třeba jedna z věcí, která se prostě nutně jako musí udělat. Další věci jsou to spíš hodně často takový jako náhodný požadavky, který má ten design. Jo, samozřejmě je to střílečka, my děláme RPGčko, potřebovali jsme třeba oblíkací systém, což ten CryEngine v podstatě žádným způsobem nepodporoval, tam se dají na ty kostry, se dají na animované kostry se dají připojovat, jako oni tam říkají, attachmenty. No a my jsme potřebovali třeba několik vrstev oblečení. Takže vlastně tohle celý je, to je zase, si lidi můžou podívat na GDCčku, na to měl kolega přednášku, to už ne na tom českým, ale teda GDCčku opravdu v Kolíně nad Rýnem, na to, jak funguje ten náš oblíkací systém a jak vlastně zjišťujeme, která vrstva překrývá kterou, a tohle je prostě úplně totálně custom technologie od nás. Řešili jsme třeba solvery na inverzní kinematiku, což prostě zajišťuje, aby si nohy dopadly na nějaké místo na zemi, aby neprocházely třeba terénem, aby neprocházely nějakou geometrii, aby ten člověk, pokud stojí vedle kýblu, tak si prostě na ten kýblu tu nohu položil a neprošlo mu to. Tohle bych čekal, že bude mít ten krajní. To tam třeba bylo a my jsme to chtěli nějakým způsobem jako vylepšit. Takže zase jsme do toho jako potřebovali nějakým způsobem jako šáhnout. Oni neměli podporu třeba pro čtyřnohý zvířata, protože prostě nepotřebovali čtyřnohý zvířata, takže tohle jsme si tam vlastně taky přidávali. A jo, je tam spousta takovýhle. Vy jste sahali do rendering systému, ne? Já jsem nějak postřehl, že něco se stínama jste si tam hráli? Já nejsem jako render programátor, takže teď nemám v hlavě prostě ten seznam věcí, co jsme měnili, ale měnily se tam věci ohledně terénu, měnily se tam věci ohledně stínů, měnily se věci ohledně UV koordinátů, což je prostě namapování textury na ten model. A pokud člověk chce mít složitější mapování, tak potřebuje ještě jedny nezávislé koordináty na druhých. Jo. To už jsou takový spíš jako low-level technický detaily, ale je to něco, na co člověk prostě narazí v tu chvíli, kdy má nějakou představu, respektive ten design nebo ty grafici mají nějakou představu o tom, jak by to mělo fungovat, a my jim to v podstatě musíme nebo můžeme můžeme nějakým způsobem umožnit. A ještě mě pověz, vy dostanete ty zdrojáky ve stavu ve chvíli v tom, v jakým byli, když jste koupili tu licenci, nebo k tomu máte updaty? A teď zase, když vy do těch systémů saháte, tak vy si udržujete patche, který pak se snažíte aplikovat proti aktualizovaným zdrojákům. A, přesně. To si myslíte už, kolik to má milionů řádků. Někdy je to prostě peklo na zemi. Kolik má CryEngine milionů řádků? No, miliony, ne? Asi ty 2 miliony, no, to bylo. 1,5 miliony, 2 miliony. Na druhou stranu, my jsme se taky příliš nežinírovali, takže... Ale ono to bude určitě pokrytý testama, takže...
tomu bych se možná dostal ještě jako za chvíli, ale k tomuhle ještě... Tak možná ještě, na to skočme rovnou. Tomuhle ještě řeknu to, že my se na druhou stranu jsme věděli, že něco takového budeme chtít dělat. To znamená, že se hodně snažíme, aby jsme minimalizovali ty změny v tom engineu jako takovým. Mm-hmm. Pokud to jde, tak to vytáhneme někam ven. Jo. Tam zase je ten, vlastně, je ten jako engineový kód, to znamená to, co opravdu by mělo být třeba modulární, a pak je ten herní kód. My, od čeho jsme se odpíchli, tak bylo asi 150-200 000 řádek kódu, kde se prostě dalo běhat někde s pistolí, střílet, jo, odpadávali třísky a takhle. Byla tam naprogramovaná nějaká kamera. Jo, v podstatě ten herní kód je to, co zajišťuje nebo jako říká, jestli budeme hrát strategii nebo jestli budeme hrát vlastně first person hru. Mm-hmm. A od toho jsme nějak jako začali, postupně jsme to upravovali. Tam ty změny jsme s nima vlastně synchronizovali úplně minimálně, protože tam opravdu je to hodně, hodně rozvrtaný. Až jsme spoustu věcí třeba smazali úplně prostě, protože jsme zjistili, že je nepotřebujeme. Na druhou stranu, na straně toho engineu, díky tomu, že už taky díky tomu, že my musíme upgradeovat, nebo museli jsme upgradeovat proto, aby jsme si udrželi kompatibilitu s těma novýma konzolema. V tu chvíli, kdy jsme začínali, tak ještě nebyly vlastně venku next gen konzole, a aby jsme dostali vlastně ten support, tak jsme museli postupně updateovat ty verze. Čas od času je to bezbolestný, čas od času nás to zaseklo třeba na několik měsíců v nějakých podčástech, to se snad stalo jenom naštěstí jenom jednou, kdy byl opravdu jako velký update, hlavně animačního systému. Oni tam přivezli novou věc, kterou vyvíjel tým pro Homefront, a my jsme si řekli, že to teda za to stojí, a vlastně se na to teda musíme se na to přepnout. A v tu chvíli jsme museli předělávat vlastně spoustu interních dat, museli jsme to testovat, ty věci fungovaly hodně jinak, některé věci fungovaly vlastně skoro stejně, ale ne úplně, a v tu chvíli je to jako nejhorší, kdy často člověk zjistí, že to tím pánem musí předělat vlastně úplně. Takže tak, no. Jak často děláte takovýhle jako upgrade ty technologie? Jak často oni vydávají nový verze, no, což prostě... Takže zkažou prostě... To je třeba dvakrát ročně nebo méně často. To je častějíc. Ještě častějíc. Tak ono je to skoro lepší, když je to častějíc. Je pravda, že jsou velký ty skoky, tak potom... Těch změn není tolik, ale zase strašně vždycky záleželo. Většinou jsme třeba dostávali větší změny po tom, co skončila E3, protože oni vždycky na té E3 chtěli ukazovat něco jako moc pěkného, tak udělali nějakou velkou změnu, aby se teda mohli pochlubit, a vlastně po té E3 jsme dostali ty zdrojáky někdy jako přední. Takže tam někdy to opravdu bylo jenom pár řádků. Na druhou stranu, my se s nimi i jako vyměňujeme peče, to znamená, že nebo nějaký změny, které jako děláme, které buď my jim opravujeme chyby, nebo oni nám prostě posílají něco, co třeba ještě v tom releaseu není, v těch zdrojácích, které jako nejsou. trošku, jo, no. Není to tak příjemný jako třeba Unreal Engine, který je teď na GitHubu, ale nějakým způsobem to funguje. No a když jsme nakousli teda to testování. Jak to jde? Dej se vůbec... Na něco se určitě napsat automatizovaný testy dá, ale... Já jsem o tom vždycky jako přemýšlel, vím, že když jsme prostě na škole jsme se bavili o testování a teď se prostě říkali ty unit testy a takhle. Mně záhle vždycky přišlo, že ta šance, že udělám tu chybu v tom unit testu, je asi stejně velká jako ta šance, že udělám chybu v tom kódu. Samozřejmě tím to mám teda na obou stranách, ale je to takový jako falešný pocit bezpečí, jo, možná někdy. Ale na druhou stranu, my dost často ty věci, které píšem, jsou jako natolik, já zase nechci prostě říkat, že to je nějaká jaderná fyzika, jo, ale ty testy se píšou hodně špatně, protože jsou to v podstatě herní. V podstatě jsou to herní věci, které se tam dějou, to znamená, je to, já nevím, hráč vyleze na žebřík, není to tak, že něco spočítám a buď to prostě vyjde not a number, nebo to prostě vyjde správně a já na to napíšu test, který mi teda do toho pošle nějaký data a pak mi řekne, že to je v pohodě. Takže to, co hlavně se řeší, tak jsou v podstatě, myslím, že se tomu říká feature testy, což je, že je vlastně zautomatizovaný panák, který běhá po tom levelu a zkouší dělat nějaké věci. A tam se vlastně potom pozná, že když za minutu běhu toho testu on je na konci té překážkové dráhy, tak to asi funguje správně. A když jako není, tak je asi něco špatně, jo? Což znamená, že jsme třeba zkrátili skok a on místo toho, aby přeskočil nějakou díru, tak se prostě do ní zřítil. Mm-hmm. Jo? Nebo se někde zvedly nějaký kolize a tím pádem on vůbec nevylez na ty schody. Jo? Takže je to spíš takhle, ale díky tomu, že ty věci se dost často, a to je taky taková jako věc taky proti tomu, že dost často fungují na té placce úplně skvěle, v tom testovacím levelu, který je ten feature test, jo? Tam je prostě ten placatý level a funguje to výborně. A pak se to teda nasadí v té hře a v tu chvíli, kdy tady prostě mlynářka jde kolem a otočí se tam a kolem projde prostě někdo jiný a ten zrovna vytahuje meč a ten hráč se zrovna otočí, jak to spadne.
No, a teď se prostě, musí dobře simulovat. Jo, na tohle prostě napsat, takže se spíš potýkáme s těma vlastně věcmi, na tohle člověk opravdu potřebuje ty testery, který jsou potom schopný trošku už do toho vidějí, my jim řekneme, jaký třeba konzolový proměnný si tam mají někde nastavit, takže se jim potom na té obrazovce ukazuje nějaký debug, prostě kdo je, jak rychlej, kdo kde je, proč se tohle to děje a proč ne. A vlastně nám vytvářejí testovací malý levely z těch velkých levelů. Protože samozřejmě prostě pro nás je strašně časově náročný dost často si nahrát tu opravdu prostě ten náš velký 16 čtvereční level a v něm vlastně něco začít zkoušet. Dost často se to ani nestane. Mm-hmm. Takže se vždycky snažíme se dostat teda z té nějaký náhodný chyby, která se tam děje. Čemu nám teda potom taky pomáhají vlastně ty crash logy, které se někde agregujou a člověk pak najde, že se to třeba neděje jenom v jedné situaci, ale třeba v pěti a v tu chvíli už se s tím najednou jako pracuje líp. V úplně extrémních situacích, předtím, než jsme přišli na jeden takový zábavný přepínač, jsme opravdu se hrabali v podstatě v assembleru, protože jediný způsob, jak to šlo navodit, bylo zrovna u toho testera na tom počítači, on na to nějak měl jako ruku a v tu chvíli on tam prostě pustil vzdálený debugger, já jsem se z mýho počítače k němu připojil a prostě jsme to jeli, ale díky tomu, že ten jeho kód byl zoptimalizovaný, tak to úplně nešlo prostě řádek pořádku, takže jsme se pak prostě hrabali v tom, co se tam vlastně přesně děje. Před nějakou dobou jsme zjistili, že Visual Studio má někde jako schovaný přepínač, který sice zvětší ty debugový data prostě o nějakých 30-40%, ale zapamatuje si díky tomu daleko víc i o tom optimalizovaném kódu. Yeah. Takže potom už člověk se nemusí hrabat někde v registrech. Debug informace i u release. No. Takže jsou vlastně částečně nějaký debug informace i u release. Člověk musí pořád počítat s některýma věcma, ale už to jako funguje vrostný. A ten kod, který tam běží, tak nakonec je jako více vláknový, takže je tam ještě jakoby race condition mezi těmahle věcma. Přesně, tak to je. No. Mě tohle, když to slyším, přijde strašně zajímavý. Mě by zajímalo, to musí to určitě strašně snadno schánět lidi, protože mi to přijde strašně zajímavý. Jako, jak každý chce programovat hry. Já když jsem byl na škole, tak všichni chtěli programovat hry. No, jaký to je? Jako, jak se s vám schání lidi? Co musíte umět? Jako, je to těžký, no. Je to těžký taky kvůli tomu, že těch studií vlastně v Čechách je relativně málo. A i ty absolventi dost často třeba sice třeba skončí počítačovou grafiku, ale vlastně pro ty lidi, který tohle, což je vlastně ten jako můj obor, tak prostě skončí třeba v nějakých vizualizacích prostě jdou dělat, já nevím, třeba jeden můj známý si založil firmu, která dělá render do 3D Studio Max a do takovýchhle těchto těch nástrojů, jmenuje se to Corona. A to je vlastně pro člověka s počítačovou grafikou možná daleko zábavnější, než se tady prostě pánat s nějakýma entitama, a kde vlastně to vykreslování není v podstatě ne úplně ten základ. Jo? Je to jedna z mnoha věcí, co se tady dělá. To znamená, že vlastně najít člověka, ten člověk musí být nadšenec, na to se vždycky jako ptají, jestli teda má doma nějaký, hrozně důležitý je samozřejmě u absolventů, aby vlastně ten člověk dokázal něco, uměl něco ukázat. Faktem je, že prostě kvalita studentů, já jsem s hrůzou zjistil někdy před asi rokem, že máme 12% vysokoškolsky vzdělané populace. A to i potom, po všech těch 60, 70, 100 soukromých školách, kde ty tituly na spoustu z nich dávají prakticky zadarmo. A k tomu ještě teda taky... Ale to bylo skrz celý všechny věkový kategorie, ne? Že ono... Jo. Možná, kdyby se bylo poslední 10%, tak to asi jako šlo nahoru, ale čekal jsem, že to teda... Myslím si, že to 10-12% bylo i před těma 10-15 lety, jo. Takže to... Nevypadá to, že jsme se někam úplně posunuli. A tou kvalitou teda už vůbec ne. A pamatuju si, že teda když jsem ještě měl vlastně denní práci na katedře, když jsem dělal vlastně doktorát, tak tam jeden profesor na jedné schůzi katedry se takhle nás na všechny podíval a říkal, já jsem si teď přečetl, že na vysoké školy se teď bere víc než polovina populace. Pak tak jako na chvíli zmlknul a říkal, to znamená, že tady máme studenty, kteří mají IQ pod 100. Jo, takže a pak řekl, neprojdou. No, něco takového, ale na druhou stranu já zase ty zkušenosti nemám zas tak špatný. My jsme vlastně, jak jsem tady zmiňoval, že na ČVUT je teď vlastně obor počítačové hry, na matfizu už se ty hry učí nějakou dobu. Já jsem byl u vzniku vlastně herního předmětu právě na FELu, ze kterého potom teď vlastně vzniknul už jako celý obor.
Ten předmět jsem dal počítačové hry a animace, teď už se jmenuje jenom počítačové hry a to kvůli tomu taky, že se dá udělat zkratka hry. Tam jsou vždycky tří písmený zkratky a to prostě zní, to prostě zní cool. V Plzni máme, to se jmenuje Lego a tam se hrajou s koskama z Lega. Jo, ale v Plzni teda zrovna byl herní předmět ještě teda dost jako předtím. No. Já jsem tam byl základy počítačové grafiky jako celá jako i katedra obor a si pamatuju, že jsme dělali nějaký DirectX, nějaký svět jako planetu. A tam jsem musel chodit, tam bylo to náhodně vygenerovaný, dělali teleporty a stromy a baráky, bylo to strašně docela sranda. No a něco, jako asi týden jsem v tom strávil zakopaný. Já jsem teda začal programovat kvůli tomu, abych si jednou dokázal naprogramovat hru a už k tomu jako nikdy nedošlo. Ale třeba se to ještě změní, hele, tady pošli životopis. Můžeme se promluvit takhle live, klidně. Uděláme pohovor, hele. Mě by zajímalo, jestli jako musím být výherce matematické olympiády na tom, jak se mohu vás jako ocházet po práci, nebo co jsou ty předpoklady jako člověka, který to tady zkusí? Určitě by ten člověk měl mít takzvaně jako naprogramováno. To znamená projít si v tom programování x různých situací. Máme tady nějaký základní prostě C++-kový test, na kterém se velice rychle pozná, jestli ten člověk to jenom vidět, říká, tak, že umí C++ nebo umí C++, ale opravdu to nejsou nějakým způsobem složitý věci, ale samozřejmě je tam spoustu právě hodně tý jako nízkoúrovňový práce. I když to C++ trošku už od toho roku 2011 se snaží stavět si vlastně i ty mechaniky, které mají ty moderní jazyky, prostě typu, já nevím, třeba Python. A takže to je jako jedna věc, to je prostě naprosto nezbytný. Druhá věc je nějaký základy nebo vědět prostě tu svoji 3D matematiku. Na to je taky vlastně spousta otázek a to nejsou opravdu žádný jako nukleární pravdy, které se tady testují. Jsou to prostě věci ohledně vektorového a skalárního součinu a jo, v podstatě dost často je to spíš střední škola než ta vysoká. Samozřejmě potom to zajímavé je ta aplikace a zajímavé je to, v jaké situaci, jak to použít, prostě, kdy si změnit souřadnice prostě z kartéských na polární a tak dále. To znamená, že Není to spíš o tom se na to posadit zaměřit, dá se říct, a používat to často, dělat si doma nějaký třeba vlastní projekt. Myslím si, že člověk, který si doma naprogramoval nějakou svoji menší hru, tak má dost často v podstatě všechny ty znalosti, které my tady očekáváme, minimálně třeba od nějakého absolventa. Samozřejmě pokud prostě přijde někdo, kdo už by za sebou měl mít nějakou práci, tak se potom spíš očekávají už ty jako praktičtější schopnosti a tohle se považuje jako za nějakou samozřejmost. Mě by zajímalo, do jaké míry programujete se znalostí architektury těch procesorů a přizpůsobujete se třeba, že jo, přece jenom třeba u PlayStation ty procesory fungují trochu na jiných principech než na klasickém PCčku třeba. Jak moc tohle, protože to už je taky hodně jako low level. Jasně. Dneska už to na druhou stranu není možná jako tak pravda. Jo, to, co se týče právě toho PlayStationu, to tak si všichni pamatujou, že prostě PS3 bylo peklo na zemi. Já jsem v té době na tom nedělal žádnou hru, ale dělal jsem na PS3 diplomku, což bylo možná ještě teda o něco horší, protože jsem nepracoval s tím oficiálním prostředím na Windowsech, ale musel jsem to dělat na nějakým konkrétním distribuci Fedory s nějakým IBM prostě free SDKčkem a bylo to naprosto šílený. A tam jako jo, to bylo relativně prostě programátorsky nepřátelský prostředí, co jsem tam zažil. A trošku jsem se tím teda střelil do nohy. Ale dneska přece jenom, ano, je to nějaký prostě systém on a chip, který vlastně v obě dvoje, je to AMDčko, Xbox i PS4. Ty procesory jsou hodně podobný, i když se člověk podívá někde prostě na internetu, si najde vlastně fotku toho chipu, tak On se změnila ta architektura u PlayStation 4 mezi trojkou. Oboje dvoje prostě jsou to trojka byla fakt, tam byly ty procesory hodně jiný. No. Ve skutečnosti i Xbox starý a PS3 měli něco společného. Tam to bylo jako tak, že Sony s IBM a s Toshibou, myslím, dávali dohromady nějaký procesor, ze kterého pak byl vlastně ten Cell, který skončil v PS3, ale pak se používal na spoustu vlastně výpočetních věcí i jako mimo. A někdy mezi tím přišel Microsoft a říkal, víte, tě, my jsme potřebovali prostě nějaký procesor. A oni říkali, no hele, ty tady máme něco, co tady děláme tady s klukama prostě od Sony, no, co s tím budeme dělat. No a v podstatě jim tak jako dali stranou kus toho jádra, takže vlastně to jedno jádro, který má v sobě PS4, tak Xbox má v sobě 3. Ale u té PS3 k tomu přidali těch 8 prostě SPU, což jsou ty malý, hloupý, rychlý, ale na spoustu věcí prostě naprosto nepoužitelný procesory.
Takže to jako byl určitě prostě challenge, to byl jako problém na to něco rozumného napsat, aby to škálovalo, aby to prostě se opravdu využilo na maximum. Dneska už to není rozhodně tak špatné. Že neřešíte takový už moc. Rozhodně neřešíme. Co řešíme, ve skutečnosti daleko větší problém pro nás je kompatibilita mezi těma jednotlivýma kompilátorama. To znamená, že prostě řekněme, my jsme strašně dlouho museli některé věci dělat hloupějíc, nebo si je prostě napsat někde vlastně u nás do nějakého hlavičkového souboru a naemulovat to, co je v nějaký novější verzi C++, protože Xbox jsme pořád ještě relativně do nějaký nedávný doby, třeba půl roku dozadu, kompilovali na Visual Studio 2012, který ještě neumělo spoustu věcí C++ 11, možná dokonce skoro žádný. A teď už teda jsme se přešli na 2015, takže už je to pohoda. V tu chvíli, že Clang, ten prostě dodržuje ty standardy poměrně dobře, a teď už vlastně i to Xbox Visual Studio, takže jsme spoustu věcí vlastně to moderní C++ v podstatě můžeme používat skoro jako bez omezení. Tohle mě připomíná dobu, kterou jsem zažil já s C++, ale to bylo v roce 2003 a musím říct, že od té doby jsem rád, že už to nemám. Jako. Je to o dost lepší. Je to o dost lepší a já jsem se vždycky jako trošku bál o svoji jako práci, řekněme, nebo o svoji jako expertízu, že prostě to C++ bude v podstatě do kytek. Ale ten, co se týče toho C++ 11 a to, jak to vlastně pokračuje dál, tak naopak mě zase jako nabilo jako energii a myslím si, že to jde tím jako správným směrem, že v podstatě to začíná mít ty vlastnosti těch moderních jazyků, prostě jsou tam, já nevím, třeba jsou tam lambdy a na druhou stranu, ale pořád, když člověk opravdu potřebuje, tak se dostane prostě na ten hardware, dostane se na ten low level, což prostě, když někdo dělá třeba v Pythonu, tak je to samozřejmě prostě výrazně složitější, někdy možná nemožný. Já bych chtěl nachopnout ještě jednu oblast, ale už se blížíme ke konci. A to by mě ještě vážně zajímalo, jakým způsobem se plánujete jakoby výkon, jo? Protože chápu, že cílíte na celou řadu jakoby cílových zařízení, který mají jako rozdílný výkon. Chápu, že třeba po rovině grafiky, to je prostě jednoduchý, tak tam ho třeba nebudou tak detailní stromečky a tak dále, ale na úrovni ty základní kostry, třeba ta, která dělá jako umělou inteligenci, tak tam jako se moc takhle jako ubírat nedá. Nebo i tam třeba máte, že prostě je tam méně lidí v tom světě. Protože no to naštěstí bude v tom druhém dílu tohle, já na to nemusím určitě odpovídat. Ale jako obecně se dá říct, že vždycky pro nás byl daleko ten jako největší problém, na co se vždycky myslelo, byly samozřejmě ty konzole. A možná to problém je možná špatný slovo, spíš to bylo tak, že u toho PCčka vždycky si tak říkáme, no tak prostě tam toho výkonu vždycky bude. Když jako si koupí lepší grafiku, jo, něco takového. A i na druhou stranu se to vlastně strašně špatně predikuje. Jo, protože sice všichni říkají, že teda Moore's zákon pořád funguje, já už si myslím, že vlastně tolik ne. Strašně dlouho si chci koupit nový procesor a posledních Není pět důvod. Let, v podstatě ten poměr cena výkon je skoro statický, posledních 4 nebo 5 let. Jo, bylo to tak, že jsem si každý 2-3 roky koupil nový procesor, dal jsem za něj stejný peníze jako před 2-3 rokama, ale byl dvakrát rychlejší skoro. A to už prostě teď jako není pravda. Ono je to vidět i na tom, jak jako člověk je vnitřně nucený k aktualizaci toho PCčka. Dřív jako třeba fakt za 3 roky už člověk cítil, že to je pomalý. A teď s tím jako 5-6 let. Já mám prostě 5 let v podstatě tu samou mašinu, přidal jsem k ní 16 GB RAM ještě navíc a teď kupuju SSDčka, prostě jenom tak asi z principu. Takže MacBooky, já nemusím to aktualizovat. Takže no, protože nemůžeš. Já mám Macy, takže taky nemůžu. I kdybych chtěl. To znamená, že prostě u těch konzolí to bylo tak, že jsme věděli delší dobu, vždycky jsme věděli, že to na to chceme vydávat a zároveň jsme věděli relativně přesně a potom, když to vydali, tak naprosto přesně, co to je za hardware. Takže tam je to jasný, o tom se dá přemýšlet, na to se dá plánovat. Jo. A tam samozřejmě prostě, jo, to třeba potom Tomáš řekne ty věci ohledně AIčka, nebo taky prostě obecně, co se týče výkonu AIčka, dalo by se prostě říkat věci kolem grafiky, jasně, prostě je tam méně paměti, prostě než třeba můžeme očekávat, prostě u PCčka můžeme očekávat, že se někdo koupí za pár stovek další 8 GB a prostě to nebude řešit. Stejně tak paměť na grafické kartě, jo, typicky prostě na textury, dneska prostě mají i ty levnější grafické karty mají vlastně 4 GB paměti, takže tam je taky vlastně spousta místa za tím, co na těch konzolích máme 8 GB dohromady pro všechno. To znamená, že tam
to se spíš řeší, to jsou spíš věci, které musíme nějakým způsobem, řekněme, zoptimalizovat. Samozřejmě se snažíme, aby na těch konzolích ideálně všechno běželo prostě úplně stejně. Mm-hmm. I když by to třeba vypadalo jako ošklivě, to znamená, že to je to, co teď vlastně hlavně řešíme, to jsou právě ty optimalizace konzolový, ze kterých čas od času potom vyjde i optimalizace PCčkova. Jo, je to vždycky jako tak, že ta konzole samozřejmě na to tlačí daleko tvrdějíc na ten výkon, takže pak z toho třeba vyjde něco zajímavého, co se dá použít na PCčka a třeba prostě potěšíme nějakého hráče, který nemá 5 let, ale třeba 10 let starý počítač. To mě ještě zajímala jedna věc a to jsou jako hry na mobilu a ten váš svět, protože ty mobily se jako zlepšují pořád, kdy budete dělat verze i jako, nebo teď nemyslím třeba konkrétně tuhletu hru, kdy přijde ta doba, kdy budou mobily, tablety stejně výkonný, nebo dostatečně výkonný. Jasně, jenom se podívám, kde mám tu křišťálovou kouli. Já osobně, osobně si typuju, že jako na tom to jako nikdy nevypočítá, že spíš bude jako streamovaný, že to bude počítat to cloud si... tak, no. A budeš mít ten výkon jenom na to, aby si to stihlo rychle přenést prostě data tam a zpátky. No. Já jsem na tohle jako měl, to byly taky jako vtipy, že protože právě tu diplomku, co jsem dělal a pak vlastně i ten doktorát, tak byl na ray tracing. Jo, prostě ty metody střílení paprsků a z toho se potom vlastně sestaví ten obraz, což je typicky něco, s čím se prostě vytvářejí hodiny až někdy, já nevím, dny, teď už teda spíš desítky minut až hodiny, obrazy, které jsou prostě vizualizace do architektury nebo prostě pro filmy nebo cokoliv. A je to jedna z metod, která se používá. A tam si pamatuju, že někdo prostě říkal, že za 5 let budou prostě raytracované hry. A když jsem se ho za 5 let zeptal, tak říkal, že zase za 5 let. Takže jsem potom do diplomky dával takový jako moto nebo to, co prostě bylo v jedné knížce právě na raytracing. A tam bylo, že zcela jistě budeme mít v dohledné době raytracované hry. A taky budeme mít osobní jetpacky a kolonie na Marsu. Jo, takže a myslím si, že asi takhle by to potom mohlo být. Tam je prostě typický problém prostě chlazení. Jo, u toho počítače je možný ten výkon vytlačit daleko vejš, protože prostě se na to dá nějaký větrák. Je tam daleko víc prostoru. U těch mobilů přece jenom to není úplně ta priorita. To streamování, zatím jsem teda neviděl úplně technologii, která by mě úplně ohromila. Ten lag tam bude z principu po každý. Ne, teď jsem úplně neměl možnost ještě vyzkoušet. Vím, že PS4 teď vlastně umožnila, předtím to fungovalo jenom na Sony telefonech, na těch Xperiích, ale že je vlastně možný přes tu aplikaci dělat remote play, že si člověk spáruje normálně kontroler s nějakým Androidem telefonem a pak si prostě z postele na tom, na té malé obrazovce prostě hraje remote play PS4. Tak to jsem ještě neskoušel. Ale vlastně mě to za stolik mě to jako netáhne a hlavně i druhá věc je prostě to ovládání. Já jsem se třeba osobně nikdy jako nezvyknul na ovládání tím, že tady mám vlastně nějaký virtuální joystick pohybový a tady mám druhý virtuální joystick. Takže možná, že kdyby třeba potom bylo to taktilní ovládání, to vlastně nějakým tím směrem šla ta Nvidia Shield, kdy vlastně se to do něčeho myslím nacvaklo, nebo k tomu byl nějaký takový joystick nebo kýhoďasa, nebo si začínají dělat třeba právě taktilní displeje, kdy v podstatě člověk začne cítit a tak jako přece uhrne vlastně to ovládání a je tam nějaký teda force feedback, by se jako dalo říct, tak to je možná jako cesta, ale ve skutečnosti možná prostě k čemu vlastně tu grafiku potřebujeme. Jo? Já když dneska prostě hledám pro sebe hry, tak většina z toho, já nevím, teď prostě suverén, myslím si, že nejlepší hra za poslední 10 let je prostě Ori and the Blind Forest, a což je taková hopsačka, skákačka, která totálně zašlapala podle mě herním designem nebo tím, jak je to udělané. Samozřejmě skopírovali, co mohli, ale je to opravdu udělané jako krásným způsobem. Ta grafika je detailní, krásná, ale ne nějak extrémně vlastně náročná. Dokážu si to představit na nějakém Windows telefonu nebo na něčem takovým, možná s pár prostě omezeníma. A myslím si, že dneska je to hlavně o té hratelnosti. No? Že je to trošku něco, kam se dostal třeba filmový průmysl, kdy vlastně ty filmy něco vyjadřovaly prostě v těch jako starých časech a bylo to spíš o tom umění. Dneska je to v podstatě cirkus, většina toho. A i tak stejně způsobem vlastně ty hry, které jsou spíš o umění a spíš o té hratelnosti, se vrátily přes tu indie scénu. Ale to, co je to hlavní, to, co vlastně žere tu grafiku dopředu prostě z 90%, tak je v podstatě cirkus, že jo? Prostě nějaký Medal of Honor, Call of Duty, jakýho děsa. A vlastně koho to dneska zajímá, že pokud máme prostě každý měsíc 10-15 nových indie her a z toho prostě 3 jsou úplně úžasný, tak...
Co s tím? S tím bych to asi ukončil. Myslím si, že to byla jako hezká tečka za tímhle s tím dílem. Takže milí diváci, ještě se těšte, není to poslední. Z dílny Warhorse bude mít ještě jeden díl o umělé inteligenci a možná nějaký bonusový okénko do motion capture. Tak jo, takže díky a ahoj. Ahoj.